Uzavření spodní poloviny Václavského náměstí Prahu ani jiná evropská města nijak dopravně neochromilo. S touto velkou nadsázkou dementuje starosta Prahy 1 Oldřich Lomecký informace o tom, že uzavření části Václaváku způsobuje v centru Prahy dopravní kolapsy. Vyhodnocujeme dopad všech těch opatření. Očekávali jsme, že pochopitelně všichni ti, kterých se to dotkne, budou tvrdit, že o tom nic nevěděli. Proto tam byla policie, městská policie, řidiči byli postupně informováni. Na Václavském náměstí i v Jindřišské ulici jsme natáčeli v pondělí a také ve středu. Situace se podle hlídkujících strážníků během těchto dnů příliš nezměnila. Řidiči prostě dopravní značení přehlíží nebo úmyslně nerespektují. Neviděl jsem. A proč? A teď kam pojedeme? Pojedete na magistrálu, jestli se to někde rozjede. Způsobilo vám to nějaké potíže? Vracel jste se tam, otáčeli vás? Ne, dneska ne, teď jedu poprvé. No nějaké komplikace, no jasně, protože tam je strašná fronta, tak nemůžeme tam projet. Jako. Jsem to nahlásil ve firmě a firma vyřizuje povolení. No. Nevím, jestli to dokážou vyřídit. Vím, že s minulým povolením byly problémy, že řekli, že už je prostě plný stav vozidel jako do centra na zóny, takže nám ho prostě nedali. Pokud se ale zeptáte chodců na uvolněném prostranství Václaváku, dostanete odpovědi zcela opačné. Mně to je docela příjemný, no. Tak nemusím se vyhýbat autům, nejsou tu žádný zaparkovaný, takže jako docela fajn. Pro řidiče to už asi bude horší. Je to prostornější, luxusnější, je vidět víc obchodů pouhým okem, takže už jenom doděláte na asfalt a těšíme se, až to bude vyšší zóna. Popravdě samozřejmě jako řidič automobilu mám na to jiný názor, ale většinou tady všichni chodí pěšky. Když jsme vezmeme srovnání s Berlínem nebo s Vídní, tak tam je vlastně zóny pro pěší jsou vlastně na předním místě. Já to vnímám jako velký plus pro Pražany a pro všechny turisty. Tady nepřekážejí ty auta a je to tady bezpečnější daleko. Já jsem naprosto spokojený s tímhle tím. Pozitivní ohlas vůči tomu negativnímu by řekl je v poměru 90:10. My jsme rozhodně přesvědčeni o tom, že toto opatření je správné a uděláme všechno pro to, aby mohlo zůstat natrvalo. Připomeňme si, že do spodní části Václavského náměstí se nově dostanou pouze zásobovací auta a vozidla s hotelovými hosty, která už ale nebudou před hotely parkovat. Omezení se týkají i Jindřišské ulice, a to v délce 50 metrů od náměstí. Doprava z ní je odkloněna do ulice Politických vězňů, která je od dubna obousměrná a slouží jako spojka na magistrálu.